Herec Zdeněk Godla, jinak také Franta ze seriálu Most. Dobrý den. Dobrý den. Jsme v Severce, v mostecké restauraci, ve které se značná část seriálu Most odehrává. A tohle to jste pravděpodobně už párkrát viděl, ale já vám to musím pustit, protože od toho se odvazují další otázky, které na vás mám. Co mi ukazuješ, ty vole? Já šel se sběrem na posled na střední. Komu chceš nakecat, že máš střední? Vtip. No, tak se chovej slušně, komiku, seš tady jenom jako očkování. Můžu sem, protože jediný nepiju na sekeru. Sedni si na roh a seď, ať nejsi vidět zvenku. Debilní gádže. Drž úhel, Franto, nebo jdeš. Stalo se vám už, že vás někdo nechtěl v hospodě? No určitě jo, to se mi stalo hodněkrát. No. Jakože jste někam přišel do hospody a hospodský vám řekl jako ven? No ano. Máte klubovou kartu? Ne, tak si jděte odchod. Kvůli tomu, že jste Rom? Já nevím, jestli kvůli tomu, že jsem Rom, protože když tam přišli jiní, tak je tam pustil, takže... Takže tohle to vlastně jako není pro vás jako tak, jako situace tak těžko představitelná vlastně, ano. To, co se tam jako odehrá. To je úplně realita tohleto. To je realita? Jo. Vy nebydlíte v Mostě? Nebydlím, bydlím v Chomutově. Tak, jsou jako hospody, kam radši nechodíte? No... I z tohohle důvodu? No jsou, nechodím tam, ale... Chodím do jedný teda u nás tam na tý Březenecký, takže tam je taková hospoda K1, nechodím dovnitř teda, ale když v létě venku je taková předzahrádka, takže tam si dám pivo, cigáru. Jakou máte vzpomínku vlastně na tuhletu restauraci, která se vlastně tím seriálem stala docela jako ikonickou restaurací a evidentně se tady, jste tady asi museli strávit hodně času. No já jsem tady docela rád chodil, že jo, protože tady jsem si, tady mě to i bavilo a když jsem sem přišel, tak to byla taková superová atmosféra. Aha. Takže s hercema jsme pokecali tady, tak jsme vždycky seděli u toho stolu. No, přečítali jsme si, že jo, tohleto. Já jsem původně myslel, že budeme točit spolu ten rozhovor tam. Aha. A v momentě, kdy jsme přijeli, jsme věděli, že tam jsou stůl tam gastů. Jo, jo. Tam jsem držel úhel, no teď ho držím tady. No. To tady na vás vidět. Sledujete ten seriál v televizi? Sleduju určitě, jo. Jo? Protože jsem neviděl všechny díly, tak to sleduju, že jo. Vy jste neviděl všechny díly? Neviděl, já jsem viděl jenom 3 právě. Jako opravdu? Opravdu, jo. A já jsem viděl všechny. Já teda ne, ale... Sleduje to s vámi celá rodina? Určitě jo. Co na to říkají? No baví, je to úplně perfektní. No. Jo? Všichni mi to říkají, celý Chomutov. Co vám, jako, to by mě zajímalo, co vám říkají, protože ty... No, že jsem tam úžasný, že tam na nic nehrál, že to jsem já. Že tam nevidějí nějakýho herce, ale že prostě tam vidějí mě, že to jsem úplně já, jako, že na nic, jako, nic nepřestírám. A že jsem takový jako mezi nima jako... Opravdu? Takže, no. A takhle to je? Je to tak, je. Jako Franta ze seriálu Most jste vy, jste Zdeněk Godla. Ano. Tak to máte jednoduchý hraní, vy v podstatě nehrajete. Jako, tam přijdete a vystřihnete sebe. No, nic tam nepřehrávám, takže jako... Nikdy se vám nestalo, že by někdo za vámi přišel? Protože ten seriál je jako v některých ohledech... Je vlastně průlomový v tom, že si opravdu dělá legraci z věcí, ze kterých si moc často v televizi lidé legraci nedělají, protože se možná bojí nebo obávají prostě. Je. Tak nepřišel nikdy za vámi někdo a neříkal, hele, vy jste prostě jako pošpinil, já nevím, jméno Romů prostě, nebo jako děláte si z nás legraci a tak dále? No, tak osobně za mnou nikdo nepřišel, ale akorát jsem dostal pár komentářů. Že nejsem cigán, ale že jsem Rom. Protože já jsem v jednom rozhovoru řekl, že mi je příjemnější, že mi někdo řekne cigán, než ten Rom. Jo? Protože já jsem byl na to zvyklý, že jo. Teď jsme Romové, takže to je něco jiného. Takže jsem se musel omluvit na tom Facebooku. No a to mě právě zajímalo. No tak jsem se omluvil jako těm našim Romům, že jsem se tak daleko do historie nedostal, jsem jim řekl. No. No, ale jste ale zvyklí, jestli jsem to správně pochopil, prostě jako... Na to slovo cikán, že jo. Jako odmala jako prostě... Odmala, no. No. Odmala cikán. Jsem to takhle byl zvyklý, no samozřejmě. No. Jsme byli vždycky u tady těch, u vašich, že jo, bílých, vždycky jsme byli cigáni. No, u mě je třeba rozdíl slovo cikán, anebo cigán, jo. Aha. Jako to cigán je... Je lepší pro mě, jako jo. Ještě cigán je lepší? Jo. Je, protože to pochází jakoby ze slovenštiny a to cigán je takový příjemnější než to cikán, jo. Někdo to bude jakoby urážku. Proč jste se omluvil? No, protože... Jako,
Jak když jsem si přečetl to, že jste se jako omluvil za to, že jste nepoužil slovo Rom, ale Cikán nebo Cigán, tak jsem si vlastně říkal, jako, mě by to dávalo smysl, kdybych třeba já něco takového řekl, prostě o Romech nebo o Cikánech, a dobře, pak se třeba omluvil, ale vy, jako jste Rom, jste Cikán. No, protože si mi to připadalo asi správný, protože po tom komentáři jsem si přečetl, že někdy v 17. století bylo tohleto a tohleto, že nás nazvali takhle a takhle. Tak jsem si říkal, aha, tak to, tam jsem se až nedostal, to jsem nevěděl. A říkám, ale pokud ti to teda vadí, tak já se teda omluvím. Že? Tak no, v té době o sobě říkáte Rom? No tak pořád mě to bude jakoby, že jo? Ale budu se oslovovat radši ten Rom, že jo? Ještě dvě ukázky mám na vás a vlastně mě zajímá, jako, jak velký případně problém je dělat si z Romů nebo z Cigánů pro vás legraci. Tohle je ta další ukázka. To je ten z těch soutěže, jak se tam ptají lidi na jednoduchý otázky a dělají z nich debily. Děkuju vám. Dobrou. To já jsem. Franto, odpovídej ty vole, u tebe se předpokládá, že si retard, národ bude spokojený. Do píči. Když jste si takovouhle repliku přečetl ve scénáři, že u toho budete, tak to je pro vás v pohodě? Protože to je prostě, jako, to je for, který si dělá legraci z předsudku, že jsou Romové hloupí. Ano, vím to. No, já jsem to tak nebral, protože jsem věděl, že točíme komedii, takže jsem, jako, věděl jsem, jako, že to je takový oproti nám tohleto, že jo. Ten pocit tam je vždycky, že jo, ale prostě já jsem to takhle nebral. Já jsem to bral jako, že prostě Martin je profesionální herec, že jo, a vím, že to tak nikdy v životě by to neřekl tohleto, jo, takže věděl jsem, co to je za lidi, co tam se mnou sedí, že by si to v životě nedovolil tohle říct, jo, nejsou to nějaký rasisti nebo tohleto, jsou to jsou skvělí lidi, takže jsem si byl jistý, že točíme komedii, takže jsem se tomu jenom smál, že jo, byl jsem, prostě to byla legrace.